Víš ten odkaz? Dor Ježiš, kámo. Tak je. Ten je můj oblíbený, ale já mám třeba, já mám radši toho, vole. Krtek karatista. To ten je lepší, kámo, toto je můj oblíbenec. Já nechápu, z čeho ta písnička je. Já jsem několikrát na internetu hledal prostě písnička Netopír a nedá se sehnat, nedá se najít, já vůbec nevím, z čeho ta píseň je, kde se vzala, tu se vzala, vole, nevím. Kotelníku zdarne, kdo ti tady minule daroval předplatné časopisu Epocha. Podle mě to je jeho, že to je custom made, vole, jako na zakázku si myslím, že to si prostě napsal sám, jinak není možné prostě, není boha, aby to internet neznal, vole, v dnešní době, internet ví všechno. A i když jsem kakal už, protože jsem vám to řekl dneska. Kde, jak se, prostě Netopír, písnička, vole, různá havěť z hororu, připletou se vám do hovoru, vole, nevím, kámo, prostě tady je nějaký, vole, nevím. To je bylo strašné. Než by se snou stich, slyšeli jsme křik, to máma zdrhá pryč. Tam na zahrádce, na obloze v dálce, lítá podivná myš. Proč už jim nastříhá, když se v noci smívá a syčí jako píst. Písk, písk! Líza říká, pojď si hrát. Je to její kamarád, můj mír Netopír, mouchy po... Proč jsem zasklíkal na něco prostě? Proč jsem zasklíkal? Proč jsem... Já si odinstaluju myš. Normálně. Omlouvám se, kámo, to vás naučí se omlouvat. Čau v plaxu. Čus. Omlouvám se. To až udělám nějaký kicks, vole, na YouTube, víš, jak vždycky nějaký YouTuber udělá nějakou kundovinu a pak točí to omluvné video. Takže prostě, nechtěl jsem tady tohle video točit, ale prostě musím se omluvit za to, že jsem, vole, na YouTube vydal video, prostě jak kadím na hajzlu a je mi líto, že to bylo pohoršující pro vás a omlouvám se za to. Tak já už udělám nějakou takovou sračku, za kterou se budu muset kámo omluvovat, vole, tak prostě přespívám akorát tuto písničku, normálně udělám cover, vole, na hurá dětské písničky, omlouvám se. To tam nebylo napsané. Tam je napsané Fir Karchlen. Karchlen. Kdo se kurva jmenuje Karchlen do píči? Dobrý edit. Ty vole, zmalování píče. To bylo to, to je hrozný prohřešek, kámo, že otevřeš balík, vole, ježišmarja. No to je teda věc. Tady já mám dneska, já jsem našel, kámo, tady ty hippie květinky normálně. Jsem je našel, pičo, ani nevím, kde už byly. Našel jsem je prostě v krabici s žertovnýma předmětama. Jsem rád, že se zase našli. Už může být zase růžovej. Pěkné květinky, že? Co jsem dostal k té paruce?
od toho, od vole, jak se jmenujou, pičo, lízátková party, nebo jak vole, lollipops. Jsem dostal od nich, mi to darovali, víš, za pouhých 210 korun, nebo za kolik jsem to koupil, tu sračku. Seznamte se. Oh, oni už jedou nahradit. Čum, už se budou měnit. Už se mění roster, kámo. Seznamte se s příštími Lollipops. Už je to tady. Holky už dostali vole, první mensky, pičo. Tak už běžte, vole. Už běžte, pičo. Protože já mám takovou teorii, vole, že před každým natáčením nějakého takového tohoto videoklipu, kámo, prostě jim ten producent kontroluje kalhotky, vole. A jestli tam je prostě krev, tak končíš, běž. Už běž už. Čauky! Ahojky, vítáme vás u prvního dílu Lollimanie. Já jsem Eliška. Já jsem Pája. Já jsem Niki. Já jsem Laura. A vy sledujete... No, ukaž ty nové už. Stejně malé holky, jako jsme my byli na začátku. Já, Eli, ty máš tak hezkou parku, takovou bych chtěla také. A mimochodem... Top ten awkward moment, spíčo. Parulko, takovou bych chtěla tak. Boha živého, to je Harry Potter. Vítejte zpátky, pane Potter, vítejte zpátky. Not this shit again, give vodka. Já mám představ si, že ti někdo něco pochválí, prostě úplně ti řekne, kámo, ty vole, ty máš úplně, tobě to dneska vypadáš dobře, pičo, ty máš strašně pěkné gatě prostě na sobě dneska. Fakt dneska vypadáš dobře. Ty piče. Už bych s ním nepromluvil se zmrdem. Nemůžeš, to těm dětem jdete pěkným příkladem, že nenaučíte říkat ani děkuju. Že prostě, Díky Mete za 11 měsíců. Díky, čau. Jak se máš? Thank you. A mimochodem, tyhle 4 holky tady nejsou jen tak náhodou, že jo? No, vidíš, už to tady raší, vole, takže už je třeba zase nahradit, vole. Chcete vám něco říct? Já bych to nechala na příště. No ukaž už. Vybíhá několikrát denně. A my to chápeme. Ale asi jsme všichni tušili, že to jednou přijde. Kdy je ta pravá chvíle na to, aby se tohle stalo? No, popravdě asi nikdy. Kdyby se to stalo před rokem, nebo až za rok, bylo by to úplně stejný. A my víme a chápeme, no nebylo, vole. Kdyby se to stalo až za rok, tak vyděláte víc peněz, že jo? Pro Lolly tým je to velký šok. Ale pravdou taky je, že už to mělo přijít dříve, ale nechtěli jsme dělat žádnou změnu během covidové doby, kdy jste neměli moc možností nás vidět osobně a pořádně si ty poslední měsíce užít. Ale nebojte, tohle není video, ve kterém bychom se s vámi loučili. Ještě se uvidíme v Lollimaniích i na koncertech. Víme, že to pro vás bude těžké, ale nebuďte smutní. Vlastně... Holky, ukažte ty novinky už. Ježišmarja. Anetka, vole, tam bude vystupovat. Nazdárek, párek, já jsem Anet, je mi 9 let, chodím do 4. B. A brigádně pracuju ve Sportissimu. Já mi fakt moc ráda, fakt miluju, ale miluju sladkosti, hlavně čokoládičku. Kámo, toto bych asi na internetu neříkal, pičo, když je ti 8 roku, no. Ráda tancuju a zpívám a jsem moc ráda, že jsem tady v Lollipops a už se nemůžu dočkat, až to spolu rozjedem na koncerte. To je láska. A vesome, have fun, like a in... Have fun, like a enjoy, co? Ráda chodím s kamarádkami ven a taky ráda na sobě nosím džínové kraťasy a crop top. Moje nejoblíbenější jídlo je sushi a maminčiny palačinky. Můj největší sen ale ne. Je být v Lollipop. Já, už mi chybí o ty staré holky, už to, jste je tam měli nechat kámo třeba až do 30, vole. Toto je moc už. Jsem tu, ono se to vyplňuje.
těším, až si spolu zatancujeme, jo. No nevím, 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 holky, jestli vás lidi přijmou. Nikola nastavila laťku hodně vysoko, takže máte co dělat. Ty vole, a to je, dívej, to je, tak, Shakira, Shakira, foto, foto. No. Čauky, já jsem Nelly, je mi 9, chodím do 3. třídy, jsem hrozně bláznivá. Au, fakt? Víc než já? Miluju žirafy, taky miluju... To je pravda, protože já jsem si ještě kámo... Hrozně bláznivá. Já jsem se ještě v žádném videu nehrál s hajzl papírem, takže je šílenější než já. Miluju žirafy, taky miluju růžovou barvu. A jsem strašně ráda, že budu mít růžovou paruku. Je to super! A hrozně se na vás těším. Na fu! Strašně jako nahypované, kámo, je to, víš? Sodíku, drž piču, vole, já jsem jejich dlouholetý fanoušek. Já mám i merch zakoupený, takže... Já prostě fandím, víš co? Prostě držím pěsti. Je mi 10 let, chodím do 4. a mám nejradši žlutou barvu. K jídlu si nejradši dávám kuřecí řízek z kaší a mám ráda všechno maso, takže jsem takovej masožrout. Mám ráda skupinu Lollipops, protože jsou hezky barevný a hodně bláznivý. Strašně moc se těším, až budeme s holkama jezdit po koncertech a natáčet Lollimanie. Těším se hlavně na vás, na Lolli Team! Producenti zas mají klid na 3 roky. Dnes si bude covid 2, vole, tak možná i na 4. Nebudou muset, víš, zas piča měnit, vole. To je hrubé. To jsou ony holky, které dalších... A dáte jim na hlavu, vole, ty vaše propocené paruky, nebo budou nové? Nebo jim dáte, pičo, ty nošené, spocené už? Kolik let budou rozdávat radost? Hej, proč se tam furt kroutí ty vole všichni, jak prostě na piku kdyby byli, víš co, tak to se kroutí, o kámo, pikeři vole dělají. Čím nejakomi, kolik let budou rozdávat radost stejně jako my. Zvládnete to, holky? Jo! Já si dělám srandu, my víme, že to zvládnete, proto jsme si vás vybrali, ne? A jak to bude dál? No, jak jsme už říkali, Lollimanie budou vycházet normálně a k tomu se můžete těšit na sérii videí, ve který vám ukážeme, jak se... Čau, Stardo, přišel se podívat na novej cast. Novej Lolli cast. Já se pozvu na stream, kámo. Myslím si, že teďka už můžou, ne, přijít na stream, že už jako nevyst... Ty staré, ty oldschoolerky, myslím, ty nové, ne, nezajímá, ale... Ty staré oldschoolerky, kámo, si pozvu normálně na stream, pičo. Tady tuto hlavně. Mám její paruku zakoupenou. No a tady dojdu. A kolik jim je, vole? Tak 14, pičo? 13, vole, 12? To ještě nemůžou chlastat, vole. Počkáme do 18, vole. Pak je tady normálně posadím na gauče. Holky, jdem streamovat prostě. Ukažte nějaké loli věci a tak. A budem dělat tady zábavu pro publikum. Akorát pro starší, než jste zvyklé. Já si dělám srandu, my víme, že to zvládnete, protože... Kámo, dívej se, jak to vypadá prostě, dívej se, jaké ona má, vole, květy na hlavě a co jsem já dostal. Jako, jebeš? Co to je prostě? Za nepoměr, vole. Také opelichance, vole, a dívej se, jaký ona má luxus prostě, a já toto, vole, jako... My si vás vybrali, ne? A jak to bude dál? No, jak jsme už říkali, Lollimanie budou vycházet normálně a k tomu se můžete těšit na... Mě mega natáhli, když jsem to kupoval, piče, úplně brutálně, vole, paruka prostě všechno zakoupené, vole, navýšu prostě výrobní hodnota třeba 7 korun, vole, a borcím, 3 kila naval, čau. ...videí, ve který vám ukážeme, jak se s novými Lollipops připravujeme na velkou změnu. Holky, teď se to rozjeli naplno, takže jste ready? Jasně! Na to to nejde být ready. Dělám si legraci. Jasně, že jo. Super.
Tak jo, holky. Ježiš, to je afkvart. Já si pro vás připravili takové malé překvápko. Je, a jaký? No to kámo, to je hrozně... No. Já vím, že mi prostě není třeba 8, jako jo, ale ty pičo. Čiže to ve vnitru mě to úplně... Prostě víš, jako... Bolí to. To by nebylo překvapení. A určitě se dívejte, už se na vás moc těšíme. 8 telce loučí, čau. A počkej, jak se na nás těšíte, však vy už jdete do piče, vole, tak jak, jaké, vole? Určitě se dívejte, už se na vás moc těšíme. Však vy už tam nebudete, vole, tak co, jako, je to za fake advertising? Jste toho rozloučení, nebo jste si vymysleli něco novýho? No, už jsme nad tím také přemýšleli a máme pár nápadů. Já cením, kámo, jak vole, oni jsou tady ty nové, jak jsou úplně podřadné pro ně, že ani nenaportovali, víš co? Jenom prostě ty OGs dostali, vole, porty, ale jinak, vole, ty mladé, prostě, že nové ještě ne, vy budete mluvit, vole, do těch, vole, vedle vás, co jsou, jinak to prostě nemá cenu, vole, vy jste si ještě nezasloužili vlastní mikroport. Řeknete nám je? Já ti to pošeptám. Dobře. Jo, to je dobrý. Ukáž, já se chci podívat, kámo. Komentáře jsou vypnutý. Dostali hejt jak piče, jak to vyplý, vole, že jo? Já chci staré! A chci ty nové! Mě nezajímá! Tady jsou ta, už jsou v akci. A to je ještě předchozí video. Kámo, to je... já se cítím úplně špinavě, vole. Když se na to dívám. Prostě úplně, jako víš, když se na to dívám a úplně mi něco v mojí hlavě říká prostě Romane, pičo, vypni to, ty vole, na to nemáš co čumět, vole. Ty hnuse jeden. Úplně, Ježišmarja. A je to pěkně růžové. Dneska máme party, a ne... Kdo to ostřil, kámo, prostě? Dneska máme... Na co je tu zaostřeno, ty pičo? Tady určitě ne, tady taky ne, tady taky ne, tady taky ne, možná to triko, vole. Party. No, to tak vypadá, no. Kámo, já... já si ju najdu na Instagramu tady tuto a normálně pošlu fotku v té paruce, že... Čau. Jak se máš? co děláš? Něco povíš, vole, zajímavého, nebo... Víš, jako... Jak se máš? 100% mají Instagram, kámo, však už jim je, vole, 14 roků prostě. Rozbalujeme sliz! To jsem taky nikdy nepochopil, tady ten afekt, vole, s tím slizem prostě, co všetci mají, pičo. Furt bude slizy! Co jako, kámo, co... Prostě, ani já, když jsem byl děcko, tak mě to taky nějak netankovalo, jakože prostě je to hnusné, vole. Lepkavé, pičo, smrdí to, vole, co s tím jako? Už mám. To taky určitě prodávají, že jo? Že jo? Vsadím, kámo, boty. Ty reklamované. Ukáž obchod, já chci obchod. Paruky, doplňky, vole. Lesgnarty, lagnarty, nachty. Jak to, že to neprodáváte, však to je úplně wasted opportunity, vole. Nejde tady prostě najít, jako kámo, všechno, co máte, všechno. Asi to neprodávají, vole, no. Počkej, papírnictví.
Ježišmarja. Sestry tím zasrali umyvadlo asi v 10 večera, mamina přišla z noční a první co ráno vidí, že totálně dosraté umyvadlo. Kurva! Ty čo dobré triky děláte, kámo. Představ si, že jdeš prostě do parku, vole, se psem třeba, vidíš tam... Takové to bylo, takový to shitfest, vole. Že tam máchá s bublinama, vole, hážou tam slizy po sobě prostě. A to je normálně mezi lidma, vidíš, prostě to je normálně... otevřené, vole. Čau Hajgenec, buď tě na svoji balónkovou pár... Počkej, já si to kámo, ale naladím. Já si to jinak naladím, abych byl úplně jako... Úplně, víš? No. Píč, já nevím, kde jsem ji dal tu paruku, škoda. Chtěl jsem si ji vzít, ale nevím, kde ji mám, takže jebat. Najdu do příště. A půjdu na casting taky tam s nima. Jak to? Ahoj mě! 9? Fusy neřešte, protože já mám nějaký zdravotní problém a já bych chtěl taky tady s váma dělat show. Takovou party, kámo, bych chtěl taky zažít, pičo. Co je nejpřehrávanější moment? Tady ukáž, co se tady děje. Ty pičo, to ti garantuju, kámo. Těžce ti garantuju, vole, že tady... Proč myslíš, že je toto nejčastěji přehrávano opakovaně? Protože si u toho, kámo, vyhonilo tak 60 000 borců, pičo. Proč myslíš, že to je nejčastěji přehráváno, vole, jako proč? Asi. To je úplně průhledné jak debil, vole, to je jasné prostě. Úplně to vidím, že nějaký peďák, kámo, to jo, zatřep s tím, pičo. To je jasné, vole. No, jo, je to jasný, kámo, je to úplně nejvíc jasný, pičo. Proč? Ne, fakt jako, kamo, to není jako joke, to já to nemyslím jako ze srandy, prostě logicky se nad tím zamyslí. Proč je to odsaď? Proč myslíš, že odsuď je to, kámo, nejčastěji přehrávané, vole? Jako logicky se nad tím zamyslí, proč? To je úplně jasné, kámo, jako. Záměr produkce, těžko říct, já nevím, kámo, co tam vymýšlel. Mně třeba přijde, vole, že celá ta produkce, vole, tam bere těžké drogy nějaké, takže... Tak ti povím. No.